Příroda mě inspiruje. Lidé by si ji však měli více vážit. Když se pro něco nadchnu, dávám do toho 100% svého úsilí. Třeba teď je to ochrana životního prostředí a Vysoká škola podnikání a práva mě v tom maximálně podporuje. A nejen to, našla jsem tady i skvělé přátelé. Poznávejme společně. Vysoká škola podnikání a práva.